posledních pár let jsem si opravdu oblíbil ježdění na kole obtěžkaném brašnami. Během těchto výletů jsem viděl nemálo pěkných míst. Na jeden ze svých snů jsem ale pořád čekal. A tak jsem v roce 2019 zbalil kolo do letadla a vyrazil na 2 měsíce do Kyrgyzstánu a Tádžikistánu. Meky všech cyklodobrodruhů. Tento výlet bych začal tak, že si slíbím, že každé video nebudu začínat slovíčkem tak. Tedy, mám za sebou zatím 17 kilometrů po úplně rovné dálnici z letiště Manas do Biškeku. Ve stínu je příjemných 37 stupňů. Jinak zatím dobrý. Zdár. Vymotal jsem se z Biškeku a ta změna je okamžitá. Tamhle krásný 5000, tady nádherná cesta a krásných 40 stupňů. Už abych byl trošku vejš. To netrvalo dlouho a za chvilku jsem byl v úpatí hor. Ten Kyrgyzstán je opravdu tak zelený, jak se vypráví. Výhled ze stanu vždycky na prvním místě a to, že do mě v noci skoro uhodil blesk, už je druhořadý. Druhý den ráno jsem mířil do hor a nehleda jakých. Tak přece jenom jsem je předjel. Začalo to krutě stoupat a cesta byla taky horší a horší. Na třetí den velká zátěž, ale strašná idylka. Hej, dneska budu už ani o kousek dál. 2600 metrů nad mořem. Z 800 nebo z 600, nějak tak. Nejde na dera? Je. A nebojte, vás dohoním zítra. No, dobrý. V noci bouřka a jedeme dál. Tak už jsem něco nad 3000 a musel zase přioblíct. Je tu trošku už zima. 5 stupňů. A nahoře bude ještě studenějš. A koukám, že kyslík už mi taky dochází asi teda. Podle toho, jak mluvím. To, co je špatná cesta, jsem v jednom kuse přehodnocoval. Miniprot za mnou. A taky tyhle krásné hory. A všude taky spousta mrtvých zvířat. Pak mi začal docházet dech a začal jsem si říkat, že pas Pereval Kegety je asi trošku nad moje síly. Ale aspoň, že ta cesta je docela dobrá. Hurá, jdeme se brodit sněhem. Je to větší dobrodružství, než jsem čekal. Už to tlačím nějakou pěknou dobu a tamhle ten pas je ještě zasněžený. Budu muset sundat brašny a vynosit to postupně po tom svahu, protože po tom sněhu to na 100% nepůjde. A když vidím, co tam je s těma koněma, tak klobouk dolů. Ty krávo. A takhle jsme čekali dole pod svahem, padaly na nás kameny. No, zážitek. Po ovcích a koních přišla řada na mě. Tak postupně si vynáším všechny věci. Trošku se bojím teda. Ty krávo. Každý krok může být dost nebezpečný. A víc jsem toho fakt nebyl schopný natočit. Pod nohama to děsně klouzalo, převažoval jsem se dozadu a přicházela bouřka. 3800 metrů. Myslel jsem, že zdechnu. Bojím se, že to samý je teď dolů, protože ty ovce tady zase čekají. Shit. Teď budu doufat, že za tímhle horizontem je normální cesta, jinak jsem pěkně v prdeli. Je tohle normální? Není. Ty vole, do tohle že jsem šel. No, cesta tam byla, ale každou chvíli byla zničená sesuvem. Tak už jsem něco klidnější. Tamhle ze zhora jsem jel, teď už je normální cesta, ale takhle mi dlouho srdce netluklo. Kámoši, obťáci. Tak jsem poprvé, že ho ti měl salám. Teď už je to taková pohoda. 2 vodky.
Auta tady nemůžou, ale já jo. Jenom musím pořád koukat na cestu. Začíná to tu nějak pouštnovatět. To je teď slovo, nad kterým jsem asi 10 minut přemýšlel. 60 km v pařáku po takovýhle cestě, to je radost. No to má asi 12 stupňů, o co nezda. Sorry, ale ty látka musí být, to je čistá dávka energie. Oslík i já jsme si začali zvykat na vožbor. Ale zvyknout si na tohle? To bude ještě chvilku trvat. Protože mi přestala fungovat solární nabíječka, vetřel jsem se nějakým místňákům do jurty, abych všechno nabil. Chudnal jsem kumis, snědl nějaký hnusný maso, odpověděl na všechny zemědělský i náboženský otázky. Ten mě taky moc nemá rád. Tak jsem nakonec utek z jurty, radši spím pod tím stanem. Když vyrazíte brzy ráno, tak je nádherně čerstvý vzduch a v tomhle kanionu to platilo dvojnásob. Dokud. Musím udělat takový myšlenkový okénko, abych to nezapomněl, co mi vždycky napadá. Že vždycky všechno přepočítáno, vzdálenost, domažice Babylon, anebo výjezd na Čerchov. Tou muzikou, která mi hraje do uší, je to strašně filmový, když takhle jedu. Nesnáším, když mám před sebou 6-14 výškových metrů a douší mi hraje od buty písnička Umírám. Síla mě opouští. To je výběr. Možná se to fakt nedá ani tlačit. Ale nevypadá to tak na té kamerě, co? Když si předešlý rok odpálíte achilovku, tak tohle je velká výzva. Poslední zátočina. A budu nahoře. Za takovouhle námahu dám stupně dobrovolný. Mě napadlo takové přirovnání, jaké to jezdit kolem jezera Songul v Kyrgyzstánu. Napadá vás něco? To je jako jezdit po pozadí XPčka. Že? Jenom to slunko ještě by mohlo být. Vy nevíte, kudy jsem jel a kde teď jsem? Tohle je Kyrgyzstán a jel jsem přes pláň, přes hory a k jezeru. No a teď jsem tady. Už? Dobře. 3. července a už po 8. opět na jiném místě. Happy birthday, Peter! Dneska mám narozeniny. Narozeniny ve 3400 metrech. Dobrý. Wake up and see yourself. Skoro jak v Alpách. Před chvílí ve Švýcarsku a teď už zase někde na Dálném východě. Po 350 kilometrech po Šotolině, konečně asfaltka. Nádherný narozeninový dárek. Tak jedno narozeninové této slavnostní tabuli. Je party. Možná by se dalo říct, že to je pitomej šátek, ale kurňa mě to sere, to když tak vypípám. Šmarja, teď ten ještě vítr proti. Ježiš, to jsou narozeniny krásný. Zjistil jsem, že je lepší jet touhletou buší nebo prérií, než po té silnici. Narozeniny na krev. Byl jsem tak zničený, že jsem si ani nevšiml, že jedu kolem řeky Sir Dary.
Tady dneska večer trávím narozeniny. Kdo mi přijde popřát? Nemám tu ani pivo, ani žádný drink. A jinak je to docela dobrý. Další den. Hurá, 1000 věžkových metrů nahoru. Čau. Proč tohle dělám? Nevím. Přesně pro tohle to dělám. Aha. 2760. A z Hobitína už je zase Colorado. A teď vidím tamhle tu jeskyni a nevím, jestli se mi tam chce. Asi ne. Tak jsem zvědav, jestli se bude pokračovat někam dovnitř. Konečně po pár dnech koupel. Je 12 hodin a asi to tady dneska zakempím už, protože dá dalších 66, kdo už by byl na krev. To nevadí, ne? Znám. A nemám toho moc kýlu. Asi s ním železné zásoby. Se mi otevřela Nutella v tašce s jídlem. Vypadá, jak kdyby tam bylo nasráno. To byl ale poetický závěr písničky, co? No, jedeme dál. A to doslova. Měl jsem pocit, že jedu pomaleš, než bych měl, a tak jsem se svezl přes jeden pás a nudnou pouštní krajinu až do města Oš, odkud pokračovalo mé další dobrodružství. To je hostina. Vůbec se s tím nemažou. Štěpánko Šustrová, něco pro tebe. Hi, this is Peter. After one hour's day, I'm leaving Josh and go directly to Pamir Highway. It will be hard, but I feel very comfortable. Náročný pas tady. A aspoň je tu asfaltka. Kam jdeš? První pás Pamir Highway, asi nejsnažší za mnou, z 900 do 2389 metrů. Dobrý. 800 výškových metrů dolů a pak už to půjde zase na 3000. Konečně zase stanování na divoko. Na docela pěkný místě. Že? Zase jsem si jako blbec postavil stan na špatném místě a foukal to jako svině. Skoro mi v jednu chvíli odletěl, pak jsem pak tam běhal nahej a kolíkoval. Moc jsem se nevyspal, bolí mě břicho a 80 km do kopce mě čeká. Jinak je tu hezky samozřejmě. Cesta je super, kolem to je krásný, ale jede se mi dneska strašně špatně. Protože jsi blbeček a pod ní odpočinku si zdal 110 km. Peloton, asi se mě pustí až na vršku. Včerejší etapě a dnešní mi nohy úplně vypověděly službu, tak jsem postavil stan tady někde, ještě před tím pasem a do Saritaše až zítra. Bolí mě hlava strašně a všechno. Už jsou tady ty typické cestovatelské problémy, tak já běžím. Další mi hraje písnička od Mumford & Sons, I Will Hold On. Myslím si, že to je potřeba. Pořádně nadechnout. Tyhle ty výlety mají jednu velkou výhodu, a to, že pak už nikdy nechcete hledat cyklostezky. Já mám naprosto jedno, kudy jezdíte. Takže pokud i tohle chcete, hurá, tedy na takové cesty. Tohle ale zrovna byla jediná ukázková alpská silnice. Za normálních okolností bych si ji povyskočil, ale teď jsem to nemohl riskovat. Pár set metrů dolů. Pár set nahoru. Poslední pas z Kyrgyzstánu je za mnou. Další už bude v zemi nikoho mezi Kyrgyzstánem a Tádžikistánem. A tam to začne. Předem upozorňuji, že následující hudební doprovod by k takovým videím mohl leckomu připadat až příliš epický. Ale pokud chci tento dokument co nejvíc autentický, měl bych ho doplnit i tím, co jsem po cestě poslouchal. Tak jdem na to. Cestu z Oše do vesničky Saritaš už jste viděli, ale odtamtud, na tádžické hranice, to je pro vás ještě velká neznáma. Na jednu stranu Pamir Highway, na druhou Čína. Pojedeme doprava nebo doleva? Doprava
a pak rovnou na záchod, k tomu čaj a suchý chléb. Mám nějaký problémy, ale vlastně to nevadí, protože jinak bych se hnal strašně rychle nahoru, akorát bych z toho měl další problémy. Odpočinkový odpoledne jsem si moc neužil a noc taky ne, ale okolí Saritaž bylo, jak to říct, prostě pěkný. Vidět poprvé v životě sedmitisícovky, to je docela dojemný. A pík Lenin, druhý nejvyšší vrchol Pamíru, wow, byl jsem se silama dost na dně. Ale taková hradba se nevidí každý den. Tak mě tady mladé dámy přivítali do jurty na čaj. To se úplně v Čechách nestává. Trošku to zase odlehčíme. Mama. Já nechci, bolí mě hlava. Mezi Kyrgyzstánem a Tádžikistánem je území 20 kilometrů, které nepatří vůbec nikomu. Teď ale bylo jenom moje. A patřičně jsem si tyhle chvilky užíval. Mám úplný depky z toho. Bolí mě hlava, mám se. Ty třetí výlety jsou asi kritický. Teresko, Štěpánko, už se vám nedivím, že se vám po tom třetím výletu taky tak chtělo domů. Mně taky se chce. A to na mě nečeká ani poučku Roupově, ani žádný král Miroslav. Tady jedu ve 4000, nikde nikdo, žeru totální blafy, mám průjem, bolí mě hlava, týden jsem se nemyl. Ach jo. No a stejně až přijedu domů, tak si budu říkat, ještě jsme šli, tyjo. Ještě jsme šli. A tohle je první pohled, který mi Tádžikistán ukázal. Nádhera. To takovýhle scenérie, když vám hraje Time od Hanse Zimmera. Poušť. Už nemůžu. Těch pár cyklistů, který jsem doposud potkal, mi říkalo, že příjezd do Tádžikistánu bude velká změna. Ale tohleto, to bylo rovnou vystřelení na Mars. Co taky jiný očekat na druhé nejvýše položené poušti na Zemi, že? Potom, co jsem sjel ze sedla Kizilárd, jsem projel 30 kilometrů tady tou vysokohorskou pouští a vystoupal opět do 4250 metrů. A teď snad tu za chvíli uvidím jezero, jak se jmenuje, Karakul. Dojel jsem k němu vyždímanej, ale epic, very epic. Ještě jsem ten pas podnikl včera, dneska bych tam byl asi ve sněhu. No jo, ten výhled. Noc byla opět krušná. A další myšlenkové okénko, že opravdu ráno je moudřejší večera a platí to úplně vždycky. Snad dnes zase mám chuť oběd z půlku světa.
Objížděl jsem jenom tohleto jezero, ale v hlavě se mi neustále točila myšlenka, zda chci skutečně opustit Pamír Highway a pustit se do jedné z největších cyklovýzev celého Pamíru. Velký rozhodnutí. Tam nebo tam a nějakých 250 km bez toho, abych pravděpodobně potkal kohokoliv živýho. Bartangveli. A bylo jasno. A to jsem tuhle cestu před odjezdem úplně zamítnul. Objel jsem teda největší tádžické jezero Karakul ve 4000 a zabočil do Bartangveli, což je nejkratší, ale zároveň nejdivočejší cesta Pamírem. To bude asi zajímavých 300 km. Začaly padat chloupy. První řeka, kterou bych chtěl přebrodit. Nikdy jsem to nedělal, já nevím. Takže to můžeš pojď skončit. Cesta nikde. Strašný vítr proti. Proč jezdit po cestě? Když mimo ní je to lepší. A přitomhle mi hrajou další plody moří, berte. Taky tak stejně švihlí. Tahle náhorní plošina si člověka dobře oťuká, aby věděla, jestli vůbec může dál. Na nocleh na tomhle místě asi nikdy nezapomenu. Chce se mi na záchod, ale bojím se, aby mě tady nikdo neviděl, protože tady to je jak na Václaváku. Díky bohu, že tohle jsem nemusel jet nahoru. To je strašnej svach. Já už to neumbrzdím. Já si tady připravám strašně malinký, ale úplně pidižvík. Občas člověka od úspěšné trasy a neúspěšné dělí docela málo. A doufám, že něco nespadne přímo na mě. Tamhle zrovna něco padá. Už nemám energii. Chápete to? Jak je tady krásné. I když jsem úplně vyřízený. Vesnice, oáza, po 170 kilometrech. Třeba budu mít Fantu. Nebudeme naivní, jo? Jedni mi nabídli čaj a druhý po mně chtěli peníze za průjezd parkem. Pro dnešek jsem utábořenej 80 km úplně šíleným terénem, ale nádherný to bylo. Teď si za odměnu dám čínskou polívku. To je odměna. Za vesničkou Gudara přišla civilizovanější část Bartangveli. To je trošku silný slovo. Vypadá to, že dneska peru asi celou dobu řekl. Uchvatný. Ale buďme rádi, že žijem, kde žijem. V Tádžikistánu je nejpopulárnější sport wrestling a volejbal. A místní děti to umí hodně prožívat. Bartangveli, to je něco jako taková podunajská cyklostezka pro představu. Na tenhle pohled hodně dlouho nezapomenu.
už to moc stoupat nebude. Nebyl to žádnej med, ale za každou zátočinou velký, hezký. Tlačit kolo v písku, to je zábava. Tohle údolí, to je fakt něco úžasného, ale už je to strašně dlouhý. Si jdu dát sprchu. Je tu několik kabinek. Tak jsem na pláži, krásný. Víte tady někde Lidl? Na tomhle mostě už se člověk trošku bojí. Ale chci pryč od lidí. Měl jsem si vzít asi víc zodaku, protože už jsem alergický na hello. What is your name? 30 km do Rushanu, kde končí Bartang Valley. Asfalt! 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 Krásný asfalt, rovnej! Byl to krásný, ale náročný. Teď 62 km do Korogu. Dnes dám den volna, uvidím, jak dál. Po větí z Bartang Valley jsem dojel až do Chorogu, což je takovej odpočinkový tábor všech cyklistů na Pamir Highway. To jsem udělal i já a nabil jsem vůli jet dál. Čekala mě dlouhá cesta celkem obydleným koridorem Vakha kolem afgánských hranic až do vesničky Langar. A odtamtud opět pustinou až do městečka Murghab. Za mnou už řeka Panja River a Murdarya a na levém břehu Afghánistán, tak blízko a přece tak daleko. Tady s tím Aslanem a ještě dvěma dalšíma jsem strávil oběd a několik piv. Byl fakt dost švihlej a miloval muziku, tak jsem mu pustil Pody moří od Bert & Friends, ale to se mu nezamlouvalo. Vlastně pořád jen poslouchám muziku. Bylo to fajn setkání, až mi to trošku vykolejilo. Tak jsem se v jedné tážické vesnici trošku připil, ale pak jsem utek, protože chvátám do Chorogu. A až teď jsem si uvědomil, jak ty afgánské vesnice naproti jsou hezký. Koukejte na to, jak je to hezky zelený, co? V Chorogu to vypadalo trochu jako před Tour de France, ale nikdo se nikam nehonil. Ani já ne, protože jsem měl nateklou ruku od teroristického vosího bodnutí. Nakonec vyrážím do Wakhan Valley, ačkoliv jsem si ještě před pár dny říkal ne, kašlu na to. Tadžikistán, Afghánistán, Tadžikistán, Afghánistán, Tadžikistán, Afghánistán. Je to tu malebný, ale je to nějak omrzelo. Šutry, no. Dlouho jsem se nestravoval víc prasácky než tady. Během dne dvě snickersky a dva energy drinky. Si těším domů na jídlo. Sedm a půl tisíc metrů. Nebaví mě tohleto údolí. Radši bych si dal smažák. Jo, i s jinýma cyklistama se mazlil. Nazdar! Nazdar! Počkej! Jedna rychlosonda do tádžické zástavby. Jedna sonda sociální. Osniku! No tak. Pojď. Tyhle skur... pitomí cesty se nedá jet. Chvilkama jsem tam ale dal i třetí tác. Stále se ho těžko vysvětluje, když tu nejste. Jak těžký to je. Strašně miluju, když se můžu bronit tímhle pískem. Hluboké myšlenkové okénko. Nikdy jsem ještě sám sobě víc nesmrděl. A to je co říct. Fuj, prase, blahut. Žiju tady jak slepice. Jak slepice v kleci. Dvojitá čínská polívka číslo 428. Ale mám k tomu pivo. Já nekouřím, protože bych chtěl, ale odháním komáry. Romantika. Fuj.
Ale výhled je pěkný. Raz, dva, tři, mluví to výborně. Jedno odpočinkové odpoledne v Langaru a dál do Murghabu. Bah, pouští. Typický Pamir House. Krátce po 5 hodině ráno a vyrážím z Langaru z 2800 do 4300. Bude to dneska krutý. Viď, pejsku. Halo. Pejsek taky ještě spí. První nejstrmější čas mám za sebou, ale tím to zdaleka nekončí. Když vyjde sluníčko, tak to bude strašný. Poušť! To ani není kde zastavit ve stínu. Doufám, že někde bude třeba zmrzlina. Nebo Coca-Cola. Po 40 kilometrech a šíleným stoupáním jsem potkal čtveřici cyklistů, kteří právě vyráželi. Tak jsme si až do večera tímhletím peklíčkem procházeli společně. Tohle je peklo, jízda v písku. Tak zase lepší, jec mimo cestu. Dojeli jsme na policejní checkpoint a kousek za ním to zakempili. Pro dnešek toho bylo dost. Taková reklama na stany MSR. Ráno jsem vyrazil dřív než ostatní. 3138 metrů. Červená. Musím se trošku vrátit, protože jsem zjistil, že jsem ten pas přejel a ani jsem si nevšiml, že už to je pas. Doposud nejvíc, co jsem kdy byl, 4325 metrů nad mořem. Konečně mám zase u tohoto zpropadený Wakan Valley, 320 km pískem, kamenama a pouští. Měl jsem dát v kargu na svůj instinkt a nejezdit sem, ale ne, já jsem cepenej a musel jsem sem vyrazit. Nejezděte sem, pokud by vás to napadlo, nestojte za to. Ale teď mě bude čekat jedna velká změna. Dalších 150 km do Murghabu, fucking shit. Asfaltka! Slas! Orgasmus! Vzpomeňte si na mě, až budete jezdit po polňačce v Čechách. Může být i hůř. Nesnáším Tádžikistán. Tohle je vesnice, za kterou se tady ženu. Se tady připadám jak pravý poledne. Do Ruska, kde jsou ty nekonečné roviny. Do Ruska, kde se posunují hodiny. Do Ruska, tam já bych se bál. Zátočina, rovina 3 kilometry. Zátočina, rovina 3 kilometry. A tak už je to 55 kilometrů. To chceš dát 100 kilometrů na Pamíru. To není jen tak. Tak si to nějak shrníme. Konečně jsem se dočkal asfaltky, tenhle den jsem se totálně strhnul, už mě to nebaví a stříhat tohle video taky už moc ne. Výhledy kolem jsou nádherný, ale vůbec mě nezajímají. Když už potkám nějaký lidi, tak mě serou. Jediné, co mě těší, jsou zvířata kolem a na ty se taky těším domů. Ale jinak po třetí v řadě moc pěkná odpočinková dovolená. Není to krásně? Ne, není. Já už si do lesa doprčit. Já nevím, co všechno bych měl takhle říkat do tohohle dokumentu. Neříkám toho málo? A i vás to? Já nevím. Snad jo. To je prostě takový, prostě jedu na koleno. Nic jiného nedělám. A kochám se. A nadávám. A pláču. A vzpomínám. A přemýšlím. A zamilovávám se. A odmilovávám se. A volám na zvířata. A na lidi. Všechno tohle dělám. Ničím jiným ten dokument zajímavý není.
Když jsem jel do Murghabu, kde jsem si chtěl dát den volno a pořádně odpočinout, tak jsem skoro zdechnul v posteli. V tu chvíli jsem opravdu chtěl vzít tágu a zabalit to. Ale vzdejte to před hlavní vejškovou prémií, že? Tak jsem jel dál. Napojil jsem se na cestu, po které už jsem jel, a dojel jsem do vesničky Karakul, kde už jsem to tuplem chtěl zabalit. Ale ne, zase. Dojedem až do Saritáš, kde už to ale doopravdy skončím. Konečně Murghab. Druhé největší město celého Pamíru. Je to vskutku gigant. Už mám zase sračku, chce se mi zvracet, dochází mi živočišný uhlí, dochází mi imodium, pořádně se ničeho nenajím. Za celou dobu tady v tom debilním Tádžikistánu má člověk jako šlapat tady výkony a ví, že někam na 4000. Opouští Murghab po jednom dní odpočinku. Doufám, že jsem ten průjem vyležel a všechno to bude v pohodě, protože mě čeká teď 230 km pouští, tak by to mělo být v pohodě. Za celou cestu se mi nestalo, abych se po prvních 20 kilometrech cítil totálně na umření. Když člověk nejí, tak co jinýho čekat? Aby vám doopravdy bylo jasný, že se nacházím v poušti, tak tady je jasný důkaz. Chudák, velblouk jeden vyhublej. Komáři jsou tu debilní. Ve 4000 nemají co dělat s komáři. Když jsem takhle ležel naposled v Turecku, dostal jsem úpal. Teď se tím o něco líp, ale taky, jaký to není úplně jako ono. Začal foukat vítr proti, což je na takovýchhle pláních úplně ideální. Včera v tuto dobu jsem ještě myslel, že umřu a že pro mě někdo bude muset přeletět letadlem. Dneska nakonec jsem se vyšplhal skoro až k tomu nejvyššímu pasu. Ale nakonec jsem si řekl 10 km předtím, Petře, cepenost, ale odsaď pocaď. A zkusím si dát po dvou dnech něco k jídlu. V noci sprchlo, takže všude kolem to je teď krásně zelený. No, asi vidíte sami. A tak jsem šplhal a šplhal. O teď to je každým metrem největší, co jsem kdy v životě byl. Teď jsem ve 4390 metrech. Toho kyslíku fakt už je tu míň. Já udělám 100 metrů a nemůžu. Taková nevinná placka. Jako někde na Třeboňsku. Tyhle ty úsoky. To je nejhorší. Než jsem v životě nebyl. Jen tak nebudu. Musím dělat nějaký zábavný blbosti. Akbajtal. 4667 metrů nad mořem. Nejvyšší bod mé cesty. Druhá nejvyšší motorizovaná cesta na světě. Není to krásný. Je to krásný. A že vypadám jako strašidlo. Komu to tady vadí? Nikomu. Ty mi blbě. Hele, nestěžuj si pořád. Trošku sluníčka do toho života. Z pasu Akbajtaltu do Karakulu bylo ještě po neznámé cestě. Pak už jsem ale jel ve vlastních stopách, což je asi to nejhorší. Co Petře, stojí to za to? Nechápu. Německý a japonský turisty, který tady smlouvají o každý dolar, by se asi uvědomovali, že se pohybují ve 4000. Nejbližší město je většinou tak 300 km. Ty lidi pak tady jsou musí vyžít i přes celou zimu a smlouvají jak na nějaký tržnici. Jsou ochotní zaplatit 15 dolarů za nocleh, večeři a snídani. A vím, že cestujou s řidičem a velkým autem nebo na tůze drahých motorkách. Opouštím Karakul, vesničku, po docela hlubokém rozhovoru se slečnou nebo paní Mendigo. Jsem docela nabral pozitivní energie a držím jim tu palce. Když viděla, že domů vezu jako dárky kameny, tak mi přinesla takové malé kamínky, které tady sbírá na břehu jezera, ze kterých pak
si můžu vyrobit náramek třeba pro maminku. Ta bude určitě ráda. Jo, tak tady odsud. To je dárek s příběhem, ne? No, domů se mi nedovez, někde jsem je ztratil. A pak nakonec za mnou přišla, že si chci přespat, tak já tam klidně přespím zadarmo, že jsem dobrý člověk. Tak to mě potěšilo. Protože já si to občas o sobě nemyslím teda. Já jsem docela svině. Dar. Hned od začátku jsem jí říkal, že spím ve stanu, tak jsem jel dál. Tohle to je silný vítr! Vyrážím do Saritaš, 77 km, tam odsud pak asi už vemu nějaký tágo do Oše. Jestli si to pak nerozmyslím, tak možná to je poslední den. Chci mít tuhletu krajinu už za sebou, já chci do lesa někam. Ještě vás bají koukat na tenhle ufňukanej filmeček, abych se nudil. Já si fakt už připadám jak sám a Frodo, když je do Mordoru. Konečně hranice z týhletý z propadený země. Paskizil Arpa druhé. To se nedá jet s jednou rukou po téhle cestě. Konečně se Kyrgyzstán. A je to poznat, že? Také zelené. Koníci, jaci, kozičky, ovečky. Ze Saritaše do Oše jsem si vzal tágo. I když jsem litoval toho, že to, co jsem si vyšlapal nahoru, tak teď si jedu autem jak blbec. Ale prostě ne, už ne. Zjistil jsem třeba, že při únavě člověk má úplně jiný vnímání barev. Teď jsem to všechno viděl sytěji. No a strejda se zjistil, že to, do čeho celou dobu koukám, není dalekohled, i když on si to dlouhou dobu myslel. Protože kvalita zvuku je tu docela otřesná, tak sám sebe nadabuju. Až teď, když všechno projíždím autem, tak si uvědomuji, v jakým jsem byl tranzu. Vůbec na kole jsem nevnímal ty kopce, no ty jsem vnímal moc dobře. Ale hlavně tu vzdálenost a všechny ty místa, které je člověk ochotný projet za jeden den, no asi jsem trošku magor, nebo já nevím, ale to je prostě jsem v tranzu, no. Když člověk navštíví takový země, tak si pak začne vážit domova. Toho, co tam všechno máme v těch našich krásných Čechách. Jsem velmi rád, že jste přežili tuto velmi povídací část. Snad jste si z ní něco vzali. Takže jak už jste viděli, z vesničky Saritaš jsem dojel taxíkem až do Oše, kde jsem začal bojaře slavit, bouchnul šampáňo, snědl pizzu, pomiloval se s místními kráskami. Byl jsem rád aspoň za tu pizzu. Myslel jsem si, jak budu už jenom relaxovat, ale hned další den ráno jsem si říkal, že s těma zbylýma 14 dněma musím ještě něco udělat. A tak jsem jel. Aspoň se kouknu do Uzbekistánu, avšak už je to do Biškeku jenom 600 km. To už musím dát s prstem v nose. Vyrážím z Oše směr Biškek. Stál jsem brzo, abych nejel v tom šíleným vedru. A ono jako na potvoru. Poprvé za měsíc tady prší. 6 kontrol a jsem v Uzbekistánu. Radost. Městskej mumraj. Uzbecký Andijan mě moc neoslovil. Rychle pryč z téhle země. Skládka, smrad, sáčky tady lítají. Ráno ještě pršelo, ale teď už je to i ve stínu trošku jinak. Už na oběd jsem byl zpátky v Kyrgyzstánu a tady jsem přečkal ty pařáky. Už se mi moc nechce natáčet další dny. Už mě to nebaví! To už slyšíš po 10. co? I tenhle rok mě čekají nějaký tunely asi. Bylo by to tady docela pěkný, kdyby nefoukal tak silný protivítr. Tohle v tom pařáku přišlo opravdu vhod. A nezdálo se to, ale byla mi zima tak na 2 cm. Krásný ležení. Kolem to je takový pestrobarevný. Nemohu si stěžovat. Dobře do tu peče. 44,6. Je to tu velmi hostinné. A já myslel, že tenhle rok už pořádný tunely nepotkám. Doufám, že tam není nic vidět. Když si vlastně pustím tady Eddieho Vedra, Soundtracks into the Wild, tak člověk je na jednu stranu tak strašně v hájíčku a na jednu tak strašně šťastný. Jestli já po 150. čínskou polívku, před to on tam na té Aljašce neměl. Zatím moc nehubnu. Nakonec to bylo 8 kilo. Tohle to už je otročina. Ale zůstávám pozitivní. Další pas za mnou, víc toho říkat nebudu. Stejně tomu nerozumíte. Nýrsko!
Lidi, už mě seru, jak na mě všichni troubějí. Kreteni, ať na mě netroubějí. Jenom tady ty kozlíci mi dělají radost. Jak blbeček, který objíždím proti větru 40-kilometrový jezero. Ježiš, já už nadávám tak 2 týdny v kuse jenom. Nečum teda mě. Posledních asi 10 minut přednášky budete poslouchat jenom, jak jsem nasraný. Ach jo, Petře! Já jsem říkal, nebudu kouřit, ale koupil jsem si ty cigára, protože to aspoň člověk má pocit teda tý romantiky, no. Prarodičové i rodičové, prominu. Fakt už mi hrabalo, když jsem se jen tak producíroval před kamerou. Raní rozcvička, 300 věškových metrů. Teď už to bude easy, vyšplhám se jenom nějakých 2500 výškových metrů, pak ještě jednou, no a bude skoro konec. Akorát ty zvířátka mě drží nad vodou. Věřte mi, že by to byly ale nádherný záběry, kdybych to snímal ze stativu. Ale já už na to nemám náladu, rozumíte? Vy byste také neměli. Mám sílu pořád přibližně jednoho koně, jelikož se mu držím v patách. Že jednou budu starý. Tak moc starý, že už nebudu moc na nohy, tak si klidně to elektrokolo pořídím a budu vědět, že už jsem si něco našlapal, ale teď mám dobrý pocit, že to mám v nohách, ale je to spíš tady v hlavě. Dejte nějaký další pas. A teď zasloužený. Netroubte na mě už! Teď zasloužený kopec dolů. Nakonec jsem se rozhodl, že v horách přes noc zůstanu, přece jenom je to asi poslední noslech. Krát jsem si nenechal ani jedno cigárko, což je trošku škoda. Protože tady by byl zasloužený. Že jo, mami, tati, babi, dědo, bráško. Sestřičku nemám. Čekala mě tahle ta poslední strmá záležitost, do které se mi doopravdy nechtěla. Kam jedete, koníci? Čekají na autobus. Už jsem skoro nasedl do taxíku, ale to bych si pak už nikdy neodpustil. Poslední pas se prostě musí vyšlápnout. Brzo jsem byl nahoře. Je to tu velmi příjemný jet. Žádný auta. Vidíte ty mravenečky? Jsem v posledním pase mé cesty ve 3200 metrech nad mořem. Asi si stopnu nějaké auto. Jsem na druhé straně, oslík se svez společně s koníkem v kamionu a jsem moc rád, že jsem to neskoušel, tento 3-kilometrový tunel jet po svých, protože bych se asi udusil. A tohle bylo zasloužený. Kdyby nebyl aspoň takový vítr, že i z 12-stupňového klesání musím šlapat. Ne, mužíkovi nikdo nic nedaruje. Napadlo mě, že tenhle moment jsem ještě nezvětšnil. Snickers, číslo 200, minimálně. Krásných 45 km sjezdu, máte jedinou nevýhodu. Nahoře byly krásný 3 stupně ráno a tady je 45. Poslední kempování tohoto výletu jsem si postavil na pěkném místě a pak jsem zjistil, že tady všude roste tráva. Marihuaně úplně nefandím, tak jsem tady trošku natrhal, usuším a vykouřím. Tento výlet je celý o drogách. To jste si ještě nevšimli. A hlavně poslední čínská polívka. Pak ji tak na 100 000 let nechci vidět. Poslední den cyklistiky v Kyrgyzstánu. Ahoj hory, už do vás nechci. Ne. Posledních 40 km do Biškeku vypadalo nějak takhle, ale chtěl jsem to prostě za každou cenu dokončit. No a pak už jenom hostel, čekání na letadlo. A co jsem to říkal o těch horách? Už jsem v Národním parku Al Arča. Je to takový mainstream, ale je to nejblíž Biškeku. Přišla řeka, kterou je potřeba přebrodit. A to zastaví většinu turistů. Jediný blbý je, že jsem si vybral špatnou stranu řeky. Tamhle je krásná cesta a tady je dobrodružství. Ale ten mostík je nádherný. That's not good. Very good.
Je to tu dost strašidelný. Je tady to pěkný. Tady budu spát. Udělal jsem si zánět v nártu a bylo pochození. No, a mám to za sebou. A ani to nebolelo. Možná si to trošku shrneme, ne? Během sledování videa jste asi pochopili, že to bylo docela náročné, protože jsem pořád jenom nadával. Ale pro představu taky trochu v číslech. Podle mého tachometru to bylo 2,5 tisíce kilometrů, které jsem ujel přibližně za 189,38 hodiny. A těch dnů, co jsem jel na kole, bylo 33. To je pěkná průměrka 75 na den. A tohle je výškový profil mé cesty. Nejnižším bodem bylo město Oš ve 465 metrech a nejvyšším pas Akbajtal ve 4665 metrech. Nad mořem. Docela jsem se toho teda nastoupal. Bylo to 54 715 výškových metrů. To je jako vyjet víc jak 6x na Everest. Nebo pro mé krajany z Chocka vyjet 95x z Domažlic na Čerchov. Takže hezky 3x denně. To už by k těm číslům asi stačilo, ne? Chcete něco říct? Že už se mi chce domů. To jste ještě neslyšeli. Oči. Jako dvě pomněnky v trávě.